Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme hru Roblox. Je to ze minihry Work at Pizza Place, nějak tak, omlouvám se. A můžeme jít na to. Tady prodáváte z pizzerie pizzu, pití, nebo vaříte. Tady je, že obsluhujete, vaříte, a balíte a jdete jakože, no jsou to různý. A my půjdeme na, no je to asi jedno, půjdeme, mluvám se, půjdeme sem. Tak pokud se vám tohleto video bude líbit, budu moc rád za like, odběr a komentář. A chtěl bych vám poděkovat za podporu. Akorát mi moc anglicky, takže to dělám náhodně, omlouvám se. Takže, welcome. Jenom štů, tak. Co chce, jo. Vítejte. Děl přemýšlí. Tohle, ok. Další. Co bude chtít. A navíc tu s ním výhe. Já bych řekl, že tohle. I'm ready. Yes. Super. Jako to chvíli mi magicky, takže už to ovládám líp tu hru. Jako malý, když jsem mohl hrát, to jsem úplně byl. Tak. To si dáš. Tahle. S ní nohou. Co ty? Welcome. Vítejte, co chcete, co tam bude, tak nevím. Ta. Přemýšlí. A taky. Tak. Zkusíme ještě jednoho zákazníka a půjdeme dál. Tak. Jo. Já bych řekl, že tohle. Pepperoni myslím, že to je. Tak. Ty děláš, no to je jedno. Vezmeme si těsto. Dáme si na to. Ketchup nebo stoje a sýr. A budeme dělat. Nic, tady. A prcna, dáme to do trouby. Nesmí se nám to spálit. Tady máme ani hasičák. Tak. A hotovo. Počkáme na další. Tam na něj kašlou. Tak uděláme. Ahoj, nebo dobrý den. Třeba tohle. Nevím. Tak. Pepperoni. Do tohle, sýrovou. To ty? O, vlášku. Vydáme tohle. Další. Takže. Pizza nebo pití. Chce pizzu. Jdeme dál. Ukážeme si ji zase. Už jsem to, jo už. Da, hele, vyzkoušeme si další. Tady máme žebalí, aha, tady jich je hodně. No nevadí. Zkusíme. Aha, tak takhle to nebylo. To za mě ještě, jak jsi to hrál jako malej, tak to nebylo. To je novinka. Tohle, že to ještě dá. Nakrájíme. Tak ještě čekáme.
Jsou lidi makat. Tam nic není. A už nám jede. Zavřeme. A dáme sem. Hotovo. Tak. Nachystáme si. Tady je, nechápu, jestli to je nejlepší nebo něco, nevím. Co tady? To je taky nový. Jo, můj kamarád. Takže, ten se taky připojil. A dáme si sem. Pití. Teďka nám to jde jako po másle. Počkáme si. Zatím nic. Asi koukneme si, jestli tady k náhodou. Ale je tady toho plný. A jedeme. Tady máme auta. Na 7 a jedeme. C1. Tak jo, pojedeme podle navigace. Budeme se snažit nevysekat. Což u mě je někdy složitý. Na rozšvíhat se. Zazvoníme. Dáme mu to. I don't. To je jedno. Tak, C2. A jdeme. Tady. Zazvoníme. Předáme. A nastoupíme B5. Pojedeme přes trávník. Tady je otevřeno. A zavolíme je tak asi. Omega food. Já si myslím, že to je helikoptéra. Jak nečeká na jídlo. No. Ta další. To je tady. Wow, no, tak to nepřeložím. Mám jenom pár věcí z angličtiny. A C1 je tam naproti. Zazvoníme, předáme. Tak. A to bylo jenom asi z mých přátel. Nebo že jsem připojil. Můj kámoš. No, to je když předá nějaký věci, který když jsem to hrával, tak nebyly, no. A nevadí. Já se mohu pozvat. Nekouknu. Nevím, asi pozvat. Tak. Nic to pryč. Tady jdeme upracovat. Nevíme, co to je asi. Práce. Já to dělám za ně. Jdeme dál. Zkusím si zase něco. U tohle jsme strávili chvilku. Jakoby hodně málo lidí, no. To dělá. Tak, co chceš? Koupitý. Co ty? Co chceš?
Tohle. OK. Další. Aho, dobrý den, vítejte. A jdeme. Vahit. Ona. Takže. Musíme to nespálit. Máme už den. Dostaneme prachy. Za to, že jsme skoro nic nedělali. Ano, 200 cih. A jdeme dál. Tohle vyhodíme. Další hotovo. Nám mají ukazat, kolik toho máme. To si myslím, že tak, tady taky nebylo. Aha. Tak nevadí. Kdo z vás to bude chtít? Myslím si, že to je ono. Takže mu to jdeme hned dovést. Aha. Tak to jsem blbej, nevadí. Tak to jsem slepej, no. Ale už. U nás jí to bylo ono, jenom než to jsem docestovalo. Upečeme to. A dáme. Teď bych šel zase sem. Jej, no tady to, na to někdo kašlal. Tak, vyrovnáme. Otevřít. Otevřít by to chtělo. Aha. To už je plný. Nevadí. Nevadí. Dává se. A poslední. Pak jsme měli další prázdno. Jdeme se kouknout, co se děje. No. Hoří nám tu. Tak teď aspoň to ukážeme. Otevřeme. Nic nám to nedělá, nevadí. A sím. Vidět, jak to položit. Nevadí. Pití. Studený. Tady je asi nějaká speciální. Taky studený.
Já se na to. Tak to vyhodíme. Vyhodíme to a bude vyřešeno. Kečup, sýr, salami. A se zapněl na to, kočka dělá za nás. No to je super. Tak si ukáž, otevři to. Hodně. Tak si myslím, že jo, ale ne ona. No. Jak to? Aha. Nevadí. Už to mám zmatek. Poslední, posledňáček. Sýr. Tady máme něco takovýho. Zajímavý. Tohle jo. A to ostatní. Jo, už vím, už vápu. No. Zatím nic. Obsloužíme. Tak. Dáme v autě. Posledňáček. Co by si zdal? No nejsem ještě takový speciální, tak uděláme. Asi ne, viď. Už je to studený. Uložíme. A dáme. Další. Šup. Další. Hotovo. Ještě tohle. A pro dnešní video už jsem dal hotovo, ale něco. Double time. No, nerozumím, to je jedno. Takže, pokud se vám tohleto video líbilo, budu moc rád, když to zanecháte like, odběr, komentář. Děkuji moc za podporu, mějte se krásně a ahoj.